Dobrý den, milí diváci. Při pohledu ven je sice jasné, že dávno začalo jaro. Dnešní sportovní magazín ze Slovácka ale zahájíme ryze zimním sportem. Boj o titul mistra ligy mužů Zlínského kraje v hokeji se v uplynulém týdnu přesunul z Brumova do Uherského Brodu. Po dvou zápasech finálové série hrané na tři vítězství byl stav nerozhodný 1-1. Úvodní zápasy finálové série o mistra Zlínské ligy mužů v hokeji, které se odehrály v Brumově, byly velmi vyrovnané. V prvním utkání zvítězili domácí nad Uherským Brodem 6-3. V odvetě si hosté vše vynahradili a vyrovnali stav na 1-1. Ten počin v tom Brumově byl dobrý, škoda, že jsme mi prohospodařili ten začátek v tom prvním utkání. Myslím si, že tam jsme měli toho soupeře trošičku v kleštích a prostě jsme to neuhráli ten začátek a tam trošičku se zlámal chleba. Také třetí utkání, hrané tentokrát v Uherském Brodě, bylo velmi bojovné. Oba celky se přetahovaly o vedení, ale hosté z Brumova byli nakonec šťastnější a radovali se z vítězství 5-4. I ve čtvrtém utkání šli hosté dvakrát do vedení, ale domácí dokázali vždy vyrovnat. 10 minut před koncem byl stav 2-2 a atmosféra na stadionu přímo vřela. Ovšem rozhodla 57. minuta. Antovič vybojoval puk za brodskou brankou, skvěle našel najíždějícího Holíka, ten nezaváhal a poslal Brumov do vedení 3-2. Domácí trenér Kůdala v závěru stáhl brankáře, ale ani powerplay k vyrovnání nevedla. Valaští sršáni z Brumova Bylnice se tak mohli začít radovat z titulu přeborníka Zlínského kraje. Jsme velmi šťastní a chcel bych poděkovat chlapcům za tu vůli, s kterou išli za tým úspěchem. Prostě my jsme chceli ten pohár vyhrát a jsme to dokázali. Vyhrálo mužstvo, které porazilo nás na zápasy 3-1, takže tam to v podstatě není co komentovat. Proměnili svoje šance, šli si za tím vítězstvím, takže myslím si, že to uhráli zaslouženě. Hokejisté Uherského Brodu, kteří obhajovali své loňské vítězství, sice neuspěli, ale ani druhé místo je nemuselo mrzet. Celek předváděl velmi dobrý hokej a stal se nejúspěšnějším týmem okresu Uherské Hradiště. Tak spokojenost je určitě potom s tou předvedenou hrou, hlavně v té semifinálové sérii s Ostrohem, tam jsme hráli výborný hokej a nepřenesli jsme si to bohužel do finále tak, jak jsme potřebovali. Nehráli jsme špatně, ale bohužel ty šance, které jsme s Ostrohem proměňovali a dávali, tak tady nám to nevyšlo tak, jak jsme si představovali a v té koncovce jsme selhali a neuhráli jsme to tak, jak bylo v našich představách. Vítězný tým Brumova Bylnice před sezónou posílil svůj kádr několika hráči s ligovými i extraligovými zkušenostmi a na jeho hře to bylo znát. Titul získal zcela zaslouženě. Život hokej běží ďalej, trošku s toho oslavíme a myslím si, že to oslavíme velmi. Bude to pěkná oslava, těším se na to. Dva turnaje zápasníků současně hostila o víkendu Sokolovna v Hodoníně. V jednom sále bojovali mladí borci v řecko-římském zápase ve velké ceně Hodonína. Druhý byl svědkem souboje juniorů, kteří měřili své síly v rámci druhého kola mistrovství České republiky družstev. Rekordní účastí více než 250 borců se mohli pochlubit pořadatelé dvou souběžných soutěží v řecko-římském stylu v Hodoníně. Hlavní pozornost byla upřená na druhé kolo mistrovství České republiky družstev juniorů. Domácí tým totiž po úvodním podniku ztrácel pouhé 2 body na vedoucí Olymp Praha. Je to druhé kolo mistrovství České republiky družstev juniorů, ve kterém obhajujeme titul mistra České republiky z loňského i předloňského roku. Po prvním kole jsme zatím o 2 body za první Prahou, takže dnes chceme využít domácího prostředí a tento náskok smazat. Domácí družstvo vedené trenérem Oldřichem Kučerou se oproti prvnímu kolu představilo v nejsilnějším složení. V týmu Hodonína bojovali mimo jiné i čerství mistři republiky Dominik Dobeš a Luboš Horníček. Přijelo nám hodně kluků, vlastně, kteří vlastně nemohli dojet na republiku, takže si myslím, že bychom to určitě teďka měli dohnat a doufám, že se to nakonec podaří. Luboš Horníček byl ve zvláštní situaci. Momentálně totiž trénuje v Praze a své protivníky proto dobře znal. To mohlo být výhodou, ale i nevýhodou. Já jsem momentálně ve vrcholném středisku v Praze a trénuji dvakrát denně. Ráno chodím do školy a večer normální trénink a pak ještě děláme navíc, buď běháme a nebo posilujeme.
Stíhací jízda domácích zápasníků nakonec dopadla podle hodonínských představ. Nejenže jasně ovládli druhé kolo, ale zároveň si vytvořili velmi solidní náskok před pronásledovateli. Hodonín má teď v tabulce 124 bodů, druhý Olymp 95 a třetí Chomutov 89. Oba závody přilákali celkem 199 dětí a 53 juniorů. Ti přijeli nejenom z České republiky a ze Slovenska, ale dorazila i pětice týmů z Maďarska. Ozdobou byl Sándor Bádoši, který vybojoval stříbrnou medaili na olympijských hrách v Sydney. Žádné velké zázraky nečekal před prvním jarním kolem krajského přeboru fotbalistů trenér Kyjova Petr Gajdošík. V duelu se Spartou Brno přesto vyžadoval od svých svěřenců bojovnost a nasazení. Zápas se ale domácím nevyvedl a na své konto si připsali ostudnou porážku. S těžkým úkolem pokusit se udržet krajský přebor vstupují do jarních bojů fotbalisté FC Kyjov 1919. V utkání se Spartou Brno byli jasnými outsidery, nicméně debakl 1-7 čekal asi málo kdo. Podobně vysokou porážku si totiž v této soutěži nepřipsal už dlouhé dva roky žádný domácí tým. Bohužel je to obraz toho, na co momentálně asi máme. Jo, máme mladé mužstvo, neskušené, chybí nám střeziště, evidentně se to dneska prokázalo. V prvním případě rozhodli naše individuální hrubé chyby a samozřejmě zkušenost jejich. Sparta byla daleko kvalitnější než my. O výsledku utkání bylo rozhodnuto už po 25 minutách. Hosté totiž po trefách Kubíčka, Hodky a Fuxy vedli už 0-3. Když přidal Kubíček další branku, šli oba týmy do šaten za stavu 0-4. Trápení domácích pokračovalo i ve druhé půli. V 51. minutě zvýšil na 0-5 Fuxa a o dvě minuty později přidal šestou branku Makiš. Až pak se zmohli hráči Kyjova na odpověď. Autorem gólu se stal v 70. minutě Friedrich. Poslední slovo měli přesto hosté, když Foukal uzavřel skóre zápasu na 1-7. Hostující kouč přesto své svěřence nechválil. Tak ta hra byla strašná, nejenom z naší strany, samozřejmě nebudu si namlouvat nic o tom, že Kyjov hrál taky hrozně, to je prostě realita, ten zápas neměl vůbec kvalitu, bylo to strašný prostě. I když jsme vyhráli 7-1, zní to divně, ale prostě to realita, bylo to hrozný. Viděna záchrany se Kyjovu začíná vzdalovat, a to přesto, že do konce krajského přeboru chybí ještě 13 kol. Důležitý bude už zápas s Kuřimi, kam zajíždí Kyjov příští týden. Kuřim totiž hraje ve spodních patrech tabulky a tak oba celky nebudou bojovat jen o 3, ale v podstatě o 6 bodů. První letošní závod v motokrosu na Slovácku viděli Boršice. Na pískovité trati se představili závodníci celkem v 5 kategoriích. Boršická pískovna je přímo ideálním místem pro motokrosový závod. Pořadatelé připravili velmi dobrou trať, která musela uspokojit i nejnáročnější. Doznali jsme velkých úprav teď na jaro, takže si myslím, že ta trať už odpovídá vysoké kvalitě. A i mezi jezdcama, co jsme tady slyšeli, tak všetci to chválí. V závodech se představila celá řada jezdců z mistrovství republiky, kteří si poprvé v letošním roce přijeli vyzkoušet svou připravenost. Tentokrát se sice nejelo o žádné body do poháru, přesto jezdci předváděli početným fanouškům zajímavou podívanou. Je to volný závod, vlastně první tady v regionu. Je to svolané pro všechny jezdce z regionu a okolí, aby si kluci zajeli před letošní sezónou o mistrovské body, takže se svezou. Účastní se jezdci, různý výkonnostní tříd, od hobby, prostě Openu, a i reprezentanti tady máme. Mezi startujícími nescházeli ani domácí jezdci z Boršic. Místní motoklub si v posledních letech na nezájem o tento sport jistě nemůže stěžovat. Boršický motocross klub je poměrně silný. Máme zhruba asi kolem 40 jezdců. 50 členů. My jsme se hlavně zaměřili na přebor toho Slovácka, co tady takový regionální pohár se jezdí. Jsou to 4 kluby, Žlutava, Prachšice, Březoupy a Boršice. Do slováckého poháru jsou zapojeny kluby, které mají vlastní motokrosové tratě. V Boršicích se v 5 kategoriích představilo celkem 109 závodníků. Mezi juniory do 65 kubíků si pro první místo dojel Adam Wolf ze Zlína. Do 85 kubíků si nejlépe vedl Erik Švěrda z Budišova. Ve finále hobby zvítězil Milan Laga z Hodonína a mezi veterány se radoval Jiří Pach ze Šternberka.
Nejvíce sledované kategorii MX1 a MX2 potvrdil skvělou formu loňský vícemistr republiky Marek Soukup z Hodonína, který v Boršicích obhájil své loňské prvenství. Další motokrosové závody se v regionu pojedou 19. dubna ve Žlutavě. O týden později je budou následovat závody v Březolupech. Kunovští Orly prožívají ve florbale těžké období. V letošním ročníku zlínské ligy se pohybují v sestupových vodách a už jen zázrak by je mohl zachránit od pádu do zlínského přeboru. V sobotním turnaji se však představili na domácí palubovce a chtěli se pokusit o zisk potřebných bodů. Florbalový tým kunovských Orlů hrajících v černých dresech jde od porážky k porážce. Pokud chtěl pomýšlet na záchranu zlínské ligy, musel v sobotním turnaji, který se hrál ve sportovní hale právě v Kunovicích, zvítězit v obou zápasech. Hned první utkání s celkem AC Uherský Brod však vrátil kunovské Orly z oblaků na tvrdou zem. Myslím si, že ten průběh zápasu odpovídal tomu, že soupeře někde jinde, hlavně v té fázi útočné, kdy prostě ty kluci hrávali dřív třetí ligu, což je vlastně ještě o soutěž víc než je tohle, a jde na nich hodně vidět, že spolu hrávají často, jo, vlastně jejich sestava se skoro nemění, jo. My jsme doplatili na individuální chyby, hlavně střed hřiště, který prostě nejsme schopni s takovým soupeřem odbránit. V samotném utkání si domácí vytvořili celou řadu dobrých střeleckých příležitostí, ale nedokázali je proměnit. Byli to naopak hosté, kteří je tvrdě trestali. Celek AC Uherský Brod, který je lídrem zlínské ligy, po velmi dobrém výkonu vyhrál jasně 11-2. Pro mě konkrétně, a myslím si, že i tady pro kluky, kteří si myslí, že se ve florbalu někam posunou, velké zklamání, protože my jsme vlastně měli jediný cíl, který jsme si na tuhle sezonu dali, což bylo udržení soutěže. Momentálně se pohybujeme na posledním místě a na druhý předposlední vlastně hluk ztrácíme 6 bodů a vlastně tenhle a poslední a ještě potom jeden turnaj a museli by soupeři zaváhat mi všechno vyhrát, takže myslím si, že dnešním zápasem se to celkem uzavřelo a čeká nás zpátky cestu do zlínského přeboru, kde jsme nechtěli být. Florbal v Kunovicích bude jistě pokračovat i v příští sezóně, ve které chtějí hráči zabojovat o návrat do zlínské ligy. Zájem o tento sport určitě mají. Myslím si, že tady ty kluci na tom nejsou špatně. Tady jde, tam je jenom problém v tom, že tady už je v týmu hodně kluků, kteří pracují a nemají dostatek času se tomu věnovat. Když dojdete v 6 práce a máte jít na 8 na trénink nebo na 8:30, to už je tak jít spadat, chytat se zase ráno do práce. Takže studentů, mladých kluků, i když teďka nám něco zase přibylo, mladí kluci nějací přišli, ale to je ještě taková cesta na dlouhou tráť, navíc z mládeží to v tomhle oddíle je trošku problém. Nivnický oddíl v zápase řecko-římském a volném stylu bude v letošním roce oslavovat 60 let od svého založení. Přestože jeho závodníci zatím nedosahují takových výsledků, jako jejich předchůdci v 80. letech minulého století, zájem o tento sport je stále velký. Zápasnický oddíl v Nivnici má za sebou 60-letou historii, ve které jeho borci dosáhli celé řady úspěchů. Na ně by jeho činovníci chtěli navázat i nyní. Oddíl byl založený v 54. roku, založil Václav Hromčík, ten má největší zásluhu za založení oddílu. Pak potom pokračoval František Soukeník, ten po technické stránce zase tomu dál, no a pak jsem se tomu věnoval já s pomocí Zdenka Krajčovičového, Jarka Olivy, tak snažíme se to dostat zase jako trošku na vyšší úroveň. Prvním juniorským mistrem republiky, který pocházel ze zdejší Líhně, byl v roce 1965 František Šimčík. O 12 let později získal v žákovských kategoriích titul mistra republiky hned 6 nivnických žáků. A mezi muži ho v roce 1980 vybojoval Petr Soukeník. V Nivnici však vyrostli i další výborní zápasníci. Lepší úspěchy dosáhl Pavel Tomanec. Ten jsme ho připravili, nebo dostal se do druhé hvězdy Praha a tam prostě měl úspěchy jak v reprezentaci, tak v ligových jako utkáních. Pak Zdenek Gazdík, který se dostal do Baníku Ostrava a ten reprezentoval i na mistrovství Evropy v Maďarsku. V současnosti má oddíl kolem 50 členů. Více než polovinu tvoří žáci. Ti patří k chloubám nivnického zápasu. V loni jsme byli třeba na 13 turnajích. Asi 6 zlatých medailí jsme dovezli, 8 stříbrných a asi 4 bronzové.
Takže bych řekl, že je to dobré a doufáme, že tento rok to bude lepší. Z účasti na trénincích je vidět, že kluky sportování baví. Jejich odpovědi na otázku, proč si vybrali právě zápas, byly hodně zajímavé. Proč jsi vybral právě zápas? No, protože teďka řekl, ať sem chodím. A mě to tady začalo bavit, tak sem chodím. Protože jsme se s bráchou moc byli, no tak jsme šli do zápasu. Ve škole mě jakože byli, tak jsem se rozhodl se začít trochu bránit a tak jsem přišel na zápas. Takže teď už nemáš žádné problémy s klukama? Ne, teď se mě bojí. Zápasníci mají v současnosti v Nivnici zelenou a mezi zdejšími dětmi je tento sport oblíbený. Trenéři by byli rádi, kdyby stejný zájem projevovali i rodiče. Máme podporu jak tělovýchovné jednoty, tak obecního úřadu, takže na peníze si jako stěžovat nebudu. Bylo by to lepší, ještě kdyby rodiče se přišli na děcka častěji podívat na svoje děti. Jako? Ale některý to se mnou pustí a o tom nestarají se. Dnešní sportovní zprávy jsou u konce. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na viděnou.